Vyšly první dva díly Godota a já jsem opět překvapen vlídným přijetím, a také, za které vám děkuji, a také tím, že podle komentářů jsou tu lidé, kteří se zatím ty dva díly drží zuby nehty a snaží se chápat, co se děje, ačkoliv asi nemají s programováním žádné zkušenosti. Já jsem se tak trochu snažil, aby to šlo trošku se udržet i pro takové lidi, ale rozhodl jsem se, že natočím aspoň jeden díl takový mimo pořadí, kde bych se pokusil vysvětlit, asi je silné slovo, ale řekněme vysvětlit základy programování, spíše jenom tak, aby lidé, kteří to projdou, měli trošku matnou potuchu o tom, o co tam jde, a mohli se teda potom lépe držet v dalších dílech Godota třeba toho, co se tam děje. Tohle video vás asi nenaučí programovat, ostatně programovat se naučíte leda tak, že prostě začnete programovat a kousek po kousku se tím prohlodáte a dostanete do paměti jednotlivé příkazy a tak dále. Ale jak říkám, snad vám to pomůže se držet. Je to pro mě taky zajímavá výzva, zní to zabavně, zjednodušit něco tak na první pohled složitého, jako je programování, úplně na dřeň, aby to dávalo smysl. Takže nový projekt uděláme. Uděláme výuka programování. Vytvoříme složku a vytvoříme projekt. A protože jsme v Godotovi, tak musíme vytvořit aspoň nějakou scénu, aby jsme mohli spouštět výsledný program, tak třeba tam rubrem 2D scénu. Dáme jí skript, necháme ten standardní, stejně si ho smažu. Tak a máme. A musíme, aby to nějak se dalo spustit, tak musíme vyhovět samotnému Godotovi, aspoň tím, že tu dáme funcready, což tam bylo předepsané, což jsem si zbytečně asi smazal. Tak a tady dáme zatím pas, ať to na nás neřve červeně, a můžeme začít programovat. Tuhle část, ty první tři řádky, zkrátka ignorujte, to je tam prostě kvůli Godotovi samotnému, to není součást toho programování, teďka toho, o kterém bude řeč. Já to ještě zvýrazním tím, že to takhle oddělím třeba takovouhle věcí, proč zrovna tady ty křížky, k tomu se ještě dostaneme. Tak to dáme třeba takhle. A to, o čem bude řeč, začíná teprve, jo, tady na řádku 7, řekněme. Ještě uděláme to, že to teďka uložím, ať se to nějak Node 2D třeba. Tak, teď když to pustit jako scénu, tak by to mělo jít pustit. Naskočí nám šedivé a to je vše. Nás moc ten obraz nebude zajímat, my si budeme hrát hlavně tady s touto částí. Nemám to ještě moc dopředu promyšlené, začátek mám a myslím si, že si budeme hrát tady v tomhle okně. Ještě si ho můžeme, to bychom se natáhli na úkor toho programu, tak radši tak. Akorát teda si s tím oknem uhnu, aby tady nás až tak neotravovalo. To můžu udělat tak, že jednak ho zmenšíme v Project Settings, v někde, že jo, Window, mu berem na nějaké menší okno, jo, třeba 100x100 zhruba. Teď by mělo být menší a méně zavazet, aspoň když to vždycky spustíme, tak nám tady vyskočí. A ještě ho uklidíme, kam ho uklidíme, mohli jsme ho uklidit někam tady do těchto míst, jestli to trefíme. Tady je možnost nastavení editoru ještě další a tady někde bude, myslím, že Run se to jmenovalo, když jsem si s tím hrál, nebo je to hned na začátku, editor, tady ne. Takže to budeme chvilku hledat, téma, to taky nebude ono, animace, window placement, tady ho máme. Standardně se objevuje vycentrované, tak my si dáme, v levém horním by tady zase taky trochu zavazel, tak dáme, jo, custom pozice. A řekněme, že by se objevovalo tady, my ho chceme kousek níž, tak řekněme, kolik to bude. Si myslím, že takových třeba 300 bodů níž by to mohlo jít. No tak. Tak, jo, a možná, když to teď pustíme, tak kde se okno objeví, jo, dobrý, tam může nám nezavazet. Tak,
Takže máme. Existuje taková programátorská tradice, že když se vysvětluje nějaký programovací jazyk, tak první věc, kterou v něm vám ten lektor předvede, je program, který vypisuje na obrazovku text Hello World. V našem případě je to takto jednoduše print. No. Hello World. Máme tam vykřičník, jestli ho najdu. Zavřeme. Tak. Ne. Jo, protože ten pas tu máme, ten už teď nepotřebujeme, ten tam byl právě jako zástupce. Jo, a musíme to odsadit takhle, protože to je uvnitř té funkce, to taky celkem zatím jedno. Tak, takhle by to mělo fungovat. Když to teď pustíme, tak by se tady jo, mělo vypsat ten náš text. To je první základní program. Print je zkrátka příkaz, který vytiskne, vypíše tady do toho okna, v tomto případě to, co mu zadáte. Zatím takto. A samozřejmě asi tušíte, že program je sekvence příkazů. Program bych přirovnal třeba k receptům na vaření, kde máte taky sekvenci nějakých kroků, máte tam cibuli, jemně nakrájíme, osmažíme do zlatova, přidáme to, zase něco posolíme, jo? Jsou to jednotlivé kroky, které děláte jeden po druhém, tak podobně to je vlastně určitý program, recept je vlastně program, kterým programujete nějakého kuchaře, co má dělat krok za krokem. Jelikož je to teda sekvence příkazů, tak když tam dáme více příkazů za sebe, že jo, můžeme to dát čtyřikrát, tak se to vypíše čtyřikrát. Jsou to čtyři kroky, takže je tu napiš hello world, napiš hello world, napiš hello world, napiš hello world, máme to čtyřikrát. Easy. Dalším podstatným takovým základní věcí v programování je pojem proměnné. Proměna je vlastně nějaké pojmenování pro něco, s čím chceme později pracovat třeba na více místech a je zbytečné to znova opakovat, tak si to něco pojmenujeme jménem a pak už se odkazujeme na to jméno. V GD Scriptu, což je ten programovací jazyk tady v Godotovi, ta proměna, když ji chceme poprvé použít, musíme ji takzvaně inicializovat. To vypadá tak, že napíšeme příkaz var, jako variable, jako proměna a název té proměny. Ten si můžeme vymyslet, ten je libovolný. Jo, takže nazveme ji třeba pokus, to je jedno. A v GD Scriptu platí, že název té proměny může obsahovat malá a velká písmena, číslice a podtržítko. A nesmí začínat číslem. Takže tohle je proměna v pořádku, tohle je proměna v pořádku, nebo třeba tohle je proměna v pořádku, ale tohle není proměna v pořádku. Jak vidíte, označil mít zeleně, začíná číslem, to nesmí. Další věc je, že je to case sensitive, tedy záleží na velikosti písmen. To si pak ještě uděláme s tím nějakou srandu. Tak, takže řekněme pokus. Jo, tímhle jsem řekl, že má existovat nějaká proměna pokus, ale to nám zatím nijak nepomůže. Když ji takhle inicializujeme, tak můžeme rovnou do ní právě přiřadit tu hodnotu, kterou pod ní chceme schovat. Takže můžeme říct třeba pokus se rovná 15. Zatím se budeme bavit o dvou základních, řekněme, věcech, se kterými počítače manipulují, a to jsou čísla a text. Číslo prostě napíšete jako číslo a text je to, co je v uvozovkách. Tady vidíte jo, text Hello World. Proto můžu například taky napsat print 150458. Jo, je to číslo, tak nemusí být v uvozovkách. Podle toho počítač rozezná, co je, tomu se pak říká, že to je takzvaný řetězec, neboli string anglicky, když to je v těch uvozovkách a on ví, že to nemá nějak pitvat. Já tady můžu k tomu radši taky dojdem. Když to teďka pustíme, jo, tak se nám vypíše 4x hello world a pak 458. OK.
když se bavíme o číslech, tak můžeme, počítače jsou počítací stroje, matematika je jejich, že jo, základním kamenem, takže my můžeme místo toho, tam, kde se dá použít číslo, tak taky můžeme použít nějaký matematický vzoreček. Já tady můžu napsat print 458 plus 10. Plus 10, to bylo krát 10. Jo? A v tomto případě to nejdřív vypočítá a pak zobrazí, takže by se mělo zobjevit 468. Jo? 468. Nevím, jestli se dá, tady se dá zvětšovat, ale tady se nedá zvětšit asi písmo. Já zatím zvětším tady to aspoň, abyste to viděli, ale tohle nevymyslím. Nedá se tu nějak, asi ne. Možná bychom mohli zkusit, když to zastavíme a podíváme se do editoru. Tady jsou nějaké fonty totiž. Hlavní font, kódový font, kódová velikost fontu a hlavní. Kdybychom to zvětšili, to se nám asi zvětší, ale by se muselo restartovat ještě k tomu. A to nám zvětší všechno. Tak to zatím nechám, nebudu si to rozkopávat. Jo, to je tady to. Debug okno asi nemá, necháme to zatím tak. Operátory jako plus, minus, děleno, krát, krát jsou hvězdičky, jo, krát 10, děleno 5 třeba, jo, tak nám to spočítá. Platí matematické pravidla, že násobení a dělení má přednost před sčítáním, takže vlastně to je 10 krát 10 děleno 5. Takže to mám ve skutečnosti, jo, 100 děleno 5 je 20 a 458 plus 20, 478. Kdybychom chtěli to udělat jinak, že chceme 458 plus 10, jo, v tomhle pořadí, tak si musím pomoct závorkama, kterýma určím, stejně jako v matematice ve škole, kterýma určím vlastně pořadí, v jakém se to má počítat. Takže takhle říkám, nejdřív spočítej 458 plus 10, pak to vynásob 10 a viděl 5, což by mělo být jiné číslo. Jo, tentokrát je to 936. Takže takhle můžeme dělat matematické věci. No a teď přijde na tu proměnou, já tam můžu napsat dovnitř to pokus. A myslí se tím těch 45. Takže když to teď pustím, tak to vypíše tady tím, jo, tím restartovací šipkou to pustím znova. Jo, vypsalo to 45, protože pokus se rovná 45, já chci vypíš pokus. No a podobně můžu udělat, a teď si vyzkoušíme, že záleží na velikosti písmech, když vymyslím proměnou pokus velkým P, tak do ní můžu vložit nějaký text, nejenom číslo, text jsme říkali, takzvaný string musí mít uvozovky, takže když vytvoříme tohle, pokus se rovná ahoj, a přidáme tady print velký pokus s velkým P, tak by nám to mělo vypsat, jo, 45 a ahoj, protože tady vypisujeme ten pokus s malým P a tady ten pokus s velkým P. Doufám, jo, funguje. Takže to je takový základní princip, proč se tam mísí čeština s angličtinou, protože čeština jsou názvy těch proměnných, které jsou libovolné, ty si můžu já pojmenovat, jak chci. A podle toho, co do nich vložím, abych právě, protože třeba v těch programech jste viděli, že na začátku si dělám třeba rychlost rovná se 100 a pak už používám jenom to rychlost. Právě proto, abych když pak ten program čtu po sobě, tak abych věděl, co tam tím číslem myslím. Kdybych tam všude měl jenom stovku napsanou, jo, tak bych přemýšlel, co ta stovka znamená, jakých 100, co tím sleduju. A když tam mám místo toho 100, tam mám rychlost, tak vím, aha, tam jde o to, že tohle je nějaká rychlost, se kterou pracuju. A ta je nastavená na těch 100. To máme takový lineární program, můžu psát dál a dál další a další příkazy a ten program, že ho pojede jeden za druhým a bude něco dělat. Ale my chceme program větvit často, což znamená, že může jít dvěma cestama podle toho, jak něco dopadlo. Tomu se říká podmínka a můžeme to, jak bychom to, já to celé asi smažu. A řekněme, zase vymyslíme si nějakou proměnou, bude se jmenovat třeba vstup 1, do ní vložíme 10, vymyslíme si druhou proměnou, vstup 2, do ní vložíme třeba 20. Jo? A já chci něco udělat podle toho, jo, musím to odsazovat, protože jsem uvnitř tady té funkce,
tomu se dostaneme. A já chci podle toho, která z nich je větší, jestli je větší, protože tady to nastavuju natvrdo, ale já můžu ty čísla získávat od uživatele, že z klávesnice přečtu nějakým způsobem a tak dále. Takže ten program předem neví, jestli vstup 1 bude 10 a vstup 2 20, nebo jestli to bude úplně nějaké jiné čísla. A já chci otestovat, vydat se dvěmi cestami, podle toho, jestli je větší vstup 1 nebo vstup 2. Takže podmínka, jsem říkal. Podmínka je věc, která se píše if, což znamená anglicky jestliže. A teď ta podmínka. Jestliže vstup 1 je větší než vstup 2, dvojtečka se dělá, tak tady odsazeně pod to napíšu, co se má stát. Tak řekněme, že napíšeme v takovém případě, napíšeme vstup 1 je větší nevím, jak to bude schválně, já si to přepnu do češtiny a zkusíme, jestli to zvládne dokonce takhle. Háčky, čárky, zdá se, že jo, když je zvládne takhle, tak je snad zvládne i potom vypsat, jo. A můžeme, a když to bude jinak, tak dáme zase, jestliže vstup 2 je větší než vstup, měl by mě předbízet, než vstup 1, ale mám vstup českou klávesnici si asi vypnu tedy, tak tady použijem tuhletu věc, akorát, že vstup 2 je větší. Jo, takže máme, jestliže vstup 1 je větší než vstup 2, vypiš vstup 1 je větší, jestliže vstup 2 je větší než vstup 1, vypiš vstup 2 je větší. Když to teď pustíme, my víme, že vstup 2 je teďka větší, takže když to pustím, tak mi toto vypsalo vstup 2 je větší. A samozřejmě, když to přehodíme, uděláme vstup 1 větší, dáme ho 80, tak zase nám to vypíše vstup 1 je větší. Pokaždé se ten program dá jinou cestou, podle toho, jestliže. Teďka, když to máme napsáno takhle, když dáme jednu podmínku za druhou, if, tak ten program vlastně postupně prochází ty podmínky a každou tu podmínku testuje. A když chceme ten program, aby byl hodně rychlý, což u her chceme co nejvyšší rychlost šetřit procesor, protože ho potřebujeme na různé jiné věci, pohybovat s obrázkama a tak dále, tak je tu možnost tu podmínku napsat ještě trošku chytřeji, protože jestliže vstup 1 je větší než vstup 2, tak už je zbytečné testovat, jestli je vstup 2 větší než vstup 1, protože nemůže. Když už je větší vstup 1, tak nemůže být zároveň větší vstup 2. Takže já to můžu napsat takto, což znamená else if, nebo můžeme to udělat takhle, ještě uděláme jinou variantu. Kromě if je tu ještě teda příkaz else, neboli jinak, zase s dvojtečkou na konci. Dvojtečka obecně vždycky znamená, že ten další řádek musí být odsazený, protože jakoby ten řádek patří k tomu něčemu, co je s tou dvojtečkou uvozeno. A teď máme vlastně verzi, kdy říkáme, jestliže vstup 1 je větší než vstup 2, napiš vstup 1 je větší, a když ne, když ta podmínka neplatí, to je to else, tak napiš vstup 2 je větší. Jo, což sice je OK v podstatě, ale pozor, existuje situace, kdy vstup 1 je rovná se vstup 2, budou stejně velké. A v takovém případě neplatí tato podmínka, protože vstup 1 není pak větší než vstup 2, ale takže jinak. A my vypíšeme, že vstup 2 je větší, přestože není. Vstup 2 je stejně velký jako vstup 1. Jo? Když dáme oba 20, že jo, tak to bude prostě lhát. Nezohlednili jsme všechny situace, které můžou nastat. Vstup 2 je větší. Takže to můžeme opravit a ještě tu je třetí teda klíčové slovo k těm podmínkám a to je else if. To je vlastně else if. A tím se myslí jinak když. Je to vlastně, můžeme to tady, napíšeme else if a zase tam zatím následuje ta podmínka, takže řekněme vstup, můžeme to otočit znamínko, napsat to stejně, vstup 1 je menší než vstup 2. Jo, což znamená, že vstup 2 je větší.
to má tu výhodu, když jsem tam nenapsal jenom obyčejné if, ale elif, to má stejnou vlastnost jako to else, že se to vlastně ta podmínka tady se testuje jenom tehdy, když neplatí ta první. Jestliže platí vstup 1 je větší než vstup 2, vypíš vstup 1 je větší a tohle přeskočí, protože tam je to else v tom obsazené, else if, jo. Teprve když neplatí ta podmínka, tak se uplatní test té druhé podmínky a zase to pokračuje dál. Takže vlastně my můžeme napsat takovouhle úplně variantu. Už tam zase češtinu nemám. Jo. Jestliže vstup 1 je větší než vstup 2, napiš vstup 1 je větší. Když ne, tak zkoumej. Jestliže vstup 1 je menší než vstup 2, tak napiš vstup 2 je větší. A když ani jedno, jinak, napiš oba vstupy jsou stejné. Když to spustíme, tak bychom měli dostat oba vstupy jsou stejné, protože máme oba stejné. Takže neplatí ani ta podmínka, jo, tady jsou stejné. Tak. Tady těch elif může být spousta, jo. Můžete mít, tady nás zajímá jenom větší, menší, ale my můžeme různě, můžeme mít, jestliže vstup 1 se rovná 10, napiš vstup 1 se rovná 10, else if vstup 1 se rovná 20, napiš vstup 1 se rovná 20, else if vstup 1 se rovná 30, napiš vstup 1 rovná se 30 a tak dále. Můžete to všelijak libovolně kombinovat, nemusí tam vždycky být, můžete mít jenom tu jednu podmínku a pak to pokračuje dál, jo, nemusíte tam mít else nebo nemusíte tam mít elif a tak dále. Ty testovací, tady ty znamenka jsou větší, menší, rovná se, se píše jako dvě rovná se za sebou, jestliže vstup, když tam dám jednoduché rovná se, tak tím vlastně říkám, jo, tady nás neočekávané přiřazení. On to pochopil podobně jako tady, že chci nastavit, že vstup 1 se rovná vstup 2, ale pak mu tady nesedí, proč tomu říkám podmínka, když to není test, ale přiřazení vstupu 2 do vstupu 1. Takže v podmínkách se používá takhle dvě rovná se za sebou. A tím říkáme si, že vstup 1 se rovná vstup 2. Tak teď nám to vypíše, vstup 1 je větší, protože oni se rovnají, jo. Takže vlastně, blbý knofel, tenhle. Jo, vstup 1 je větší, což jako není pravda, ale protože jsme to testovali právě touhle podmínkou, tak se to vypsalo tady tenhle ten řádek. Nebo tam je pak, jsou tam i varianty menší nebo rovno o, větší nebo rovno a další, ještě pak další možné testy. Podmínky se taky dají spojovat, když se používají or a and a not. Můžeme to zase teď třeba upravit a můžeme si ukázat podmínku, jestliže not, čili není, to je taková negace té podmínky, jestliže neplatí, že vstup 1 se rovná 30. Jo, print něco. Bude to fungovat? Bude, jo. Takže teď by nám to mělo vypsat, protože vstup 1 se nerovná 30 a my testujeme, jestliže se nerovná 30. Myslím, že to jde napsat, to též jde napsat i když použijete, ne, nerovná se je vykřičník rovná se v tomto případě. Jo, to je to samé, kdybych napsal if vstup 1 nerovná se 30, tak vypiš. Jo, tady je ten restart, takže teď by to mělo vypsat. Jo, dsfds, protože vstup 1 se nerovná 30. A je to to samé, jak jsem říkal, jako použít to not. Jestliže se nerovná 30, vypiš. Jo. Dalším tomu se říká takzvané logické operátory. Not, or a and existují. Když řekneme, když použijeme or, to znamená nebo. Takže jestliže vstup 1 se rovná 30, nebo vstup 1 se rovná, dáme zrovna těch třeba 20, jo, tak vypiš.
Tudíž teď by se to mělo vypsat, protože vstup 1 se sice nerovná 30, ale máme zároveň nebo, jestliže se vstup 1 rovná 20, což platí. Takže pokud platí aspoň jedna z těch podmínek a můžu pokračovat dál or zase něco a or můžu x těch podmínek a říkáme si, že vstup 1 se rovná 30, nebo se rovná 20, nebo se rovná 10, nebo jo, něco, vstup 2 je větší než 5, můžu libovolně kombinovat, vždycky to musí být podmínka a mezi nimi jsou ty or třeba, tak vlastně stačí, aby jedna z nich byla splněná a pak se mi vypíše ta věc. Má to smysl pouštět po každém tom? Asi ne. No a druhá varianta je AND, což znamená a zároveň. A to už je komplikovanější. Tahle podmínka nebude nikdy platit, protože se ptám, jestliže vstup 1 se rovná 30 a zároveň vstup 1 se rovná 20, což je nesmysl. Vstup 1 nemůže být zároveň 30 a zároveň 20. Tam pak to AND znamená, že zatímco OR znamená, že musí být splněna aspoň jedna podmínka, tak AND znamená, že musí být splněny všechny ty podmínky vlastně. Jo, je to v češtině by to bylo nebo a nebo a zároveň. Ale můžu chtít, jestliže vstup 1 se rovná 20 a vstup 2 se rovná 30, takže to nebude splněno, když to pustíme, tak to DSF se nevypíše prostě. Hotovo, jo. Podmínka není splněna. Ale když řeknu, že vstup 2 se rovná 20, což platí, oba se rovnají 20, tak ta podmínka bude splněna. Když vstup 1 se rovná 20 a vstup 2 se rovná 20, tak vypiš, tak se nám to vypíše. Takže to je základní podmínkování. No a pak funguje zase sekvence. Já tady můžu dát další, dáme tu zase print, jo, dáme tu třeba třikrát. A tím, že je to takhle odsazené pod tím if, tak tím říkám, že jestliže ta podmínka platí nějaké, jestli to if platí, tak dělají všechny ty věci, které vlastně patří pod tu podmínku. Nemusí tam být jenom jeden příkaz, může jich tam být hafo a vlastně všechny se udělají postupně, tak jako kdybych to napsal rovnou, jo, v případě, že ta podmínka je splněna. A když tu pak dám už bez odsazení, jo, tak tím říkám, to už není vázáno k té podmínce, sem se ten program dostane, nejdřív tento řádek, druhý řádek, jo, další řádek, ten otestuje a buď to, pokud ta podmínka platí, tak půjde tady ty tři řádky a pak pokračuje dál normálně tady tím řádkem a pokud neplatí, tak všechno celou tu odsazenou část, která spadá pod to if, přeskočí a pokračuje až tímto řádkem. Takže když tu dáme nějakou jinou textu, jo, tak teď máme podmínku splněnou, takže se vypíše třikrát DSFS a pak SFDS, protože podmínka je splněná, jo, pokračujem, ale když změním jedno z těch čísel, já tady trvám, mám tam AND, tudíž musí být oba splněny, takže já když tady z toho udělám 220 místo 20 a pustím to, tak se mi vypíše už jenom to SDFSS, tady dole, já nevím, jestli vidíte totiž můj kurzor, jak jsem zjistil, tak ono to blbě nahrává ten. Teď to vidím pořád, že to blbě nahrává na. Já přemýšlím, jestli by to. Asi by to šlo na OBSku, jsem se zapomněl podívat. No, sorry. Jestli by to šlo nějak nastavit. Já vidím kurzor bílý a vy ho vidíte bohužel černý. Takže teďka, jelikož podmínka nebyla splněna, tak přeskočil všechny tři ty, které pod ní spadají, věci a pokračoval rovnou zde. Tak, to máme zhruba podmínky a pak by nás mohly zajímat cykly. Smažem to zas celé a řekněme, že chci vypsat několikrát nějaký text. Jo, a když to chci vypsat třikrát, tak bez cyklu to musím prostě třikrát říct. Že jo, když to teď pustím, tak se vypíše třikrát ahoj. Ale kdybych to chtěl vypsat tisíckrát, tak se z toho zblázním tisíckrát to nakopírovat. Takže my tu máme možnost zase označit kus toho programu jako část, která se má zopakovat xkrát. To je for. To je smyčka. A zatím to tak jako bez vysvětlování pojďme třeba, často se používá to jedno, for i in range 10krát třeba,
dvojtečka. A zase podle odsazení se pozná, co k tomu patří. Já nechám jenom jeden print. Takhle. A tímhle říkám v podstatě 10krát zopakuj, nebo 11krát, o tom začíná, myslím, od nuly. 11krát, tak zkusíme to s něčím menším, ale se nám to líp počítá. Když řeknu 3krát, tak to myslím napíše 4krát. 0, 1, 2, 3. To ahoj. Když to teď pustíme, jo, 3krát, tak dobře, tak od jedničky asi. Jo, vypíše to 3krát. A tady ten zápis je takový divoký. Ono to má několik částí. To I je proměnná, která v každém tom, ono to chodí 3krát dokola, vlastně to znamená, jakoby proveď tohle a pak se zase vrát a připočti jedničku, zase to proveď a tak dále. A to je proměnná, takže já tady můžu napsat, jak jsme byli zvyklí na to třeba pokus, jo, nebo si to jakkoliv pojmenovat, tady tohle písmenko I, já tady můžu říct, třeba nazvem to počítadlo. Jo. A funguje to tak, že v každém tom průchodu se do té proměny uloží to číslo. Tady začínáme, kdybychom to udělali, můžu vám to ukázat ještě takhle. Když uděláme, myslím si, že když napíšu print a do toho printu napíšu tady to range 3, takhle, tak já chci vypsat, co se děje v tom range 3 v podstatě. Když to teďka pustíme, červené to není, tak by to mohlo jít. Tak kromě toho, že se 3krát vypíše ahoj, tak tady vidíte v tom ten příkaz. Tak jako když jsme už viděli print, vždycky máme, ne vždycky, ale když vidíte nějaký příkaz, za kterým je závorka a v něm je něco, tak tím říkáme příkaz ten a ten, zpracuj údaj ten a ten. Vlastně říkáme příkaze print, zpracuj text ahoj. A příkaz print je takový, že to, co mu dáte, jako tomu se říká parametr, to je to v té závorce, tak příkaz print je o tom, že to, co mu dáte jako parametr, to vytiskne. Jo? A příkaz range zase má taky, že jo, svoji závorku a něco dělá. A ten dělá to, že jakoby ze sebe vydá postupně číslo 1 až to, co mu, nebo 0 až o jedno menší, jo, 0, 1, 2, to, co mu zadáte. Když tu dáme 30, tak se jednak ahoj vypíše, ne, ahoj se vypíše pro 3, protože tam máme 3, ale tady se vypíše 0, 1, 2, 3 až 30, teda až 29, jsme říkali od 0. Jo, 0, 1, 2 až 29, to je to print range. Takže vlastně ten příkaz, vždycky to ještě, no, print zrovna ne, ale funguje to často tak, že ten, já tomu zatím říkám příkaz, neodborně trochu, že ten příkaz mívá nějaký výstup ze sebe. Třeba řekněme, že máme příkaz sinus, který počítá sinus úhlu. Tak když napíšu zase print sinus, ten úhel je v radiánech, takže třeba, já nevím, 1,5 radiánu. Jo, vypiš mi to. Tak když to pustíme, tak je to, jo, sinus 1,5 je 0,999. Proto to můžu spojovat, že můžu říct třeba 10krát sinus 1,5, protože to má výstup takzvaný a ten výstup je to číslo, které to vypočítalo a já s tím výstupem pak můžu dál pracovat, že ho v tomhle případě vynásobím 10. Nebo v tomhle případě ho zobrazím, jo, vytisknu ho. Takže stejně tak tady tenhle příkaz, zase jeho výstupem je sekvence čísel, jo, 0 až o jedno menší, než je tady zadáno. Takže vlastně tady v tom počítadle jde o to tedy, že počítadlo se v každém kroku bude naplňovat tím, tady tímhletím obsahem, jo, což znamená, v prvním kroku bude počítadlo 0, v druhém kroku bude počítadlo 1, v třetím kroku bude počítadlo 2 a tak dále. Což si můžeme taky ukázat, protože já můžu samozřejmě vypisovat to počítadlo a ne text. Takže když tu dám print počítadlo, jo, tak uvidím, ještě to trošku, ať to máme třeba do 10, když to máme do 11, tak to bude od 0 po 10,
Jo, musím to zase zarovnat, aby to bylo chápáno správně. A teď to mám celé ještě o jedno ujeté, takhle třeba. Jo, takže když to teďka spustím, tak se mi tu vypsalo 0, 1, 2 až 10. Jo, to je ten proces, kterým to procházelo. Takže já třeba díky tomu můžu udělat, že jo, násobilku třeba. Napíšu počítadlo krát 7. Takže tím pádem mi to teď bude vypisovat 0 až 70, že jo. 0 krát 7, 1 krát 7, 2 krát 7, 3 krát 7, 4 krát 5 krát 6 krát 7 krát až po 10 krát 7. Jo, takže takhle můžu tu smyčku. Někdy s tím počítadlem vlastně nechci nic pracovat, prostě jenom chci, aby se to něco zopakovalo 10krát, takže tady ovšem vždycky musím nějakou tu proměnou použít a do ní se vždycky to něco naplňuje, ale mně vlastně nejde o to počítadlo samotné, jenom o to, aby se něco zopakovalo nkrát, takže já to nemusím využít. Což taky se ten, kdo to sleduje, když takhle v té smyčce to počítadlo nepoužiju, je tu sice jo, napsané, ale vlastně já s ním nic nedělám, tisknu sedmičku a s počítadlem nic neřeším, tak když to teď pustím, tak by mi tu mělo, jo, v debugru naskočila žlutá bodka, když se na to přepnu, tak se tu dozvím tady v errorech, že žlutá je totiž, to není, to je jenom varování, to není červeně, že to je error, a je to varování, že lokální proměna počítadlo je sice deklarována, je tady zmíněna, ale není nikdy použita v tomto bloku. Jo, to je jenom varování. Pokud se ho chcete zbavit, tak je na to finta, že musíte použít proměnou, která začíná podtržítkem. Pak říkáte, že vám na ní nezáleží a on už pak nebude křičet, když to teďka znova pustíme. Jo, tak to projde, vypíše to ty sedmičky, jak tady má správně, ale tady už žádný error není. Tím, že to začíná potržítkem, říkám, to nevadí, že to nikde nepoužiju, já to chci právě teď jenom zopakovat 10krát a neřeším, co do toho počítadla patří. Takže to by byla smyčka, takzvaná. Ten range se může chovat různě. Můžeme si to zase ukázat. A jak jste pochopili, uvnitř do toho printu můžu vypisovat opravdu složité věci a ono se to celé zpracuje a ten výsledek, ten print pak zobrazí. No a range má více variant, což ostatně, když zmáčknu Ctrl a najedu myší, ono se to podtrhne, což znamená, že tady je k tomu vysvětlivka v dokumentaci. Kdo umí anglicky, tady si to může přečíst a předběhnout to, co teďka teda budu vysvětlovat, že můžeme, když teda zadám jenom range, řekněme 10, tak to bude ta, jo, 0 až 9, bude výsledkem. Můžu zadat od do, takže když dám 1 až 10, tak by to mělo být, myslím si, 1 až 10 nebo 1 až 9, uvidíme. Jo, 1 až 9, jo, tak to je vždycky to poslední, už se nedosáhne toho posledního čísla. A taky můžu zvolit ještě krok 1, 10, 2, tady můžou být mezery. Jinak obecně slova uprostřed rozdělovat nesmíte, ale můžete takhle všelijak dávat mezery mezi věci. Jo, můžu libovolně takhle to dávat, třeba když to chci, aby to bylo nějak srovnané, lépe se to četlo třeba a podobně, tak mezery libovolně můžete tlačit kam chcete, kromě dovnitř těch věcí, které by se, jo, z toho by vzniklo per int, což už je něco jiného. Takže teď máme od 1 po 10 a s krokem po 2. Takže teď to bude, mělo by, jo, 1 plus 2 jsou 3, plus 2 je 5, plus 7 je teda plus 2 je 7, plus 2 je 9 a pak už maximum je 10, takže dál už to nejde. Tak. No a to je vlastně celkem jako zhruba to podstatné, jak to tam uvnitř funguje. A ještě tu je věc, že ty proměny jsou určitého typu. Finta je v tom, že třeba, jak bychom to udělali, já můžu říct, třeba můžu vymyslet proměnou, která bude obsahovat celou tu sekvenci čísel. Do těch proměnných jde dávat kde co. My jsme teďka sice řešili jenom číslo a text, ale dá se tam dávat ledacos. V podstatě skoro by se dalo říct asi, že pokud něco má nějaký výstup, tak já ten výstup můžu vždycky dát do té proměnné. Takže když tady uděláme proměnou test,
a řekneme, že se rovná, dáme do ní, jo, zase máme range 10, jo, tak ta proměnná test bude obsahovat, jo, ale na blbě zase takhle musíme být odsazení, jo, jinak to je zase ten princip, proč odsazuju, jak jsme byli s tím if, končí to dvojtečkou, tak všechno, totiž teď se bavíme o funkci ready, k tomu se asi po páté říkám, že se k tomu dostaneme, a tím odsazením říkám, že to patří pod tu funkci ready. Tak teďka do té proměnné test jsem uložil zase to 0 až 10, což o čem se můžu přesvědčit tím, že dám zase print test. Když to pustíme, mělo by nám to vypsat, jo, tuhletu část. No ale teďka samozřejmě test obsahuje ty čísla a když se pokusím takové čísla přičíst 10, tak podle mě je to blbost, tam není jasné, k čemu tu desítku přičíst. Ke všem těm číslům, nebo jenom k prvnímu z těch čísel, nebo co to vlastně znamená. Test obsahuje 9 čísel ve skutečnosti za sebou nějakým způsobem tam schovaných. Jo, a když k tomu chci přičíst 10, tak není jasné, jak přesně. Možná je teda chytřejší a neseřve mě. Jo, seřval mě. Jo. A tady je právě array and int in operator plus. V podstatě takové té sekvenci čísel, nebo sekvenci nejenom čísel, to může být sekvence textů, sekvence různých takových věcí, ale dá se vložit do toho prostě sekvence věcí, tomu se říká pole. A když tohle uděláme, že do té proměnné jsme vložili pole 0 až 9, tak pak ta proměnná je typu array. Array znamená pole. A když k poli chceme přičíst celé číslo, což je toto integer jako celé číslo, tak to prostě nedává smysl, Godot neví, co s tím má udělat, jak má sečíst 9 čísel s jedním číslem, to prostě jo, je mimo, tak nás seřve, že se pokoušíme sčítat operátorem plus, array a int, což prostě nejde. Takže je třeba mít v paměti, jaký typ věcí máte v které té proměnné. A dávat bacha, abyste se nepokoušeli sčítat jabka s hruškama. To bylo v jednom z těch příkladů, kdy já jsem udělal proměnou proměna vektor třeba, jo, která byla typu vektor 2, tak to funguje zase třeba takto. A to je zase zápis, zase máme něco se závorkou, takže víme, že to je nějaký příkaz, tohle je jeho parametr. A v podstatě příkaz parametr vektor 2, z něho vypadne něco jako sekvence zase těch dvou věcí, x a y. Když tady dáme, tady nám to jsme říkali i zařve, tak to necháme, upravíme to, tady necháme vypsat ten vektor, jo, aby jsme viděli, co se vlastně v něm schovává, když to takhle uděláme, že do vektoru, do proměnné vektor, jsme přiřadili výstup toho příkazu vektor 2, kterému jsme dali parametr 1 a 1. Tak když to pustíme, tak ono to vypíše, jo, obsahuje to prostě 1 a 1. Ale je to v kulatých závorkách, všimněte si, že to pole, ten array, se vypisovalo v hranatých závorkách. Tím se to tak nějak označuje, abyste věděli, když vypíšeme vektor a test teďka, jo, tak vektor je 1,1 v kulatých, ale ten test obsahuje pole, to je něco jiného než vektor, tak to je hranaté závorky. Jo, není to to samé, není to stejný princip úplně. Ale opět výsledkem platí to, že nemůžu sčítat vektor s číslem, protože zase to jsou dvě čísla, vektor je prostě x a y, takzvané. Takže to nejde sčítat. Takže já můžu udělat, když napíšu zase, že bych chtěl sečíst tu proměnou vektor a přičíst k ní 10, tak opět není jasné, jestli k téhle jedničce nebo k té druhé jedničce, takže zase by to mělo skončit s chybou, že se pokouším sčítat, jo, hlapka s ruškama. Zase vektor a integer s operátorem plus invalid. Nelze takhle sčítat hrušky s jabkama. Nevím, jestli můžu sčítat text s číslem. Myslím si, že jo, že když sečtu ahoj a 10, tak vznikne ahoj 10 text. Jo, můžeme to zkusit, když do vektoru tentokrát vložíme nějaký text. Ups. Ahoj. A zkusíme to pustit.
Ne. Jo, tak to je string, jak jsme říkali, text je string a integer, což je těch 10, a to zase nejde sčítat. Tak jo, takže OK. Ale dají se mezi sebou některé věci převádět, ty typy. Například tu desítku můžu převést na string, na text, tím, že před něj napíšu, co s ní chci, a dám ji do závorky. Takže když napíšu, myslím si, že string 10, jo, tak zase nějaký příkaz se závorkou, ne? Jo, takže to bude jenom možná str, jo, už je to červeně. Příkaz str říká zase, vezmi ten parametr a převeď ho na text, což pro číslo znamená prostě, že vznikne text 10. Tahle ta desítka je číslo, kdežto taková desítka je text 10. Jo, to si můžeme ještě ukázat. Teď to sčítat můžu. Můžu sčítat ahoj plus desítka převedená na text, a to by mělo být těch ahoj 10, protože sčítám jakoby texty. Jo, tady máme ahoj 10. Rozdíl mezi tím, když je něco číslo a když je něco text, vlastně si můžeme ukázat jednoduše tak, že uděláme zase, ať se nám to tu neplete, uděláme si zase proměnou, která bude, nazveme ji text, jo, a ta se bude rovnat 10, a tak pak si taky uděláme proměnou, kterou nazveme číslo, a ta se bude rovnat 10. A když vytiskneme jinak, taky prázdné řádky můžete libovolně vkládat. A když vytiskneme text plus text a také vytiskneme číslo plus číslo, tak když to pustíme, jo, tak text prostě spojuje ty texty, kdežto čísla je opravdu sčítá matematicky. Proto je rozdíl, jestli to dáte do uvozovek nebo dáte bez uvozovek, s každým s tím se pracuje jinak. A samozřejmě teď to nejde jednoduše sčítat do kříže, jak jsme si ukázali, musel bych tam dát to, že to chci převést na ten string. A můžu i opačně, jak jsme říkali, celé číslo, to je ten integer, takže já můžu sečíst například ty textové desítky, můžu sečíst tak, že převedu každou z nich na integer. To je zase int, jo, a řeknu, převed mi tenhle text na int, a sečti ho s tímhle textem převedeným na int. A pokud v tom textu je rozumné číslo, kdybych tam měl ahoj, tak ahoj není jak převést na text, na číslo, že jo, ahoj je prostě text, ale desítka jako text se dá na číslo převést tím, že z toho udělám prostě jakoby takovou tu čistou desítku. Takže teď by mi to mělo vypsat dvakrát vlastně 20. Jo, 20. Tak, takové jsou možné konverze. A ukážeme si, jak fungují. Jo, ještě tady ty křížky. Dvojkřížek je komentář takzvaný. Tím si můžete komentovat ten program, abyste se v něm vyznali, až se k němu za 2 roky vrátíte, abyste pochopili, co jste to tam vlastně chtěli. Takže samotného programu samozřejmě existuje pravidlo a doporučení psát ten program ideálně tak, aby byl samovysvětlovací, abyste k tomu nepotřebovali žádné vysvětlivky. Což například znamená pojmenovat si ty proměnné tak, aby vyjadřovali, co v nich je. Protože můžete mít taky proměnou t a c, jo, a bude to fungovat samozřejmě stejně. Jo, ale když pak po letech přijdete, tak prostě co jste mysleli tím co a to je pak už horší. Jo, teď když to pustím, mělo by to zase psát těch 20, protože to je prostě to též, jenom se ty proměnné jmenujou jinak. Ale po letech budete mít problém. Samovysvětlovací. Ale můžete si to teda doplnit a když tam dám křížek, tak můžu si napsat třeba tohle je text, jo, a tady si můžu dát křížek a tohle je číslo a tak dále. A obecně platí, co je za tím křížkem, se prostě ignoruje. Počítač to neřeší, to je jenom pro mě, a počítač, jako kdyby to tu nebylo napsané, proto tady můžu psát cokoliv a nevznikne z toho chyba. Tudíž tady jsem taky si to mohl oddělit, jenom tak napsat si tu čáru, protože ten první křížek z toho dělá komentář a ty další křížky už jsou jenom prostě ten komentář samotný.
takže vlastně tenhle řádek se ignoruje. Je tu jenom pro mě, aby mi to opticky oddělil. Jo, tady můžu... No, třeba. A platí to až do konce řádku, ten komentář. Tady už nemůžu nic tomu do toho programu vlastně napsat, protože tím, že tady je ten křížek, tak od toho křížku dál se to ignoruje. Na konec řádku, na dalším řádku už zase to čte. A když chcete text, a teď bych si chtěl třeba popsat celou tu část, tak můžu pomocí tří uvozovek, raz, dva, tři, vytvořit vícerádkový text. Takže například tady můžu napsat, toto je ukázkový program pro výuku programování, který jsem připravil pro mé diváky, blá, blá, bola. A další řádek a celé to ukončím buď zase třema uvozovkama, buď třeba tady, nebo až třeba tady, to jedno. Ve chvíli, kdy tam dám ty tři uvozovky, tak to zase končí a pak už zase pokračuje program. Takže takhle si můžete pojmenovávat, jo, celé kusy. Případně můžu udělat tu frajeřinu, že když třeba nechci, aby ten program chvilku zpracovával tady ty věci, tak buď se můžu dát křížek, že jo, předně a tím pádem už nebude nic vypisovat. Když to teď pustím, tak prostě nic se nestane, protože jenom tady nadefinuju ty dvě proměnné, ale nic s nima neudělám, prostě nic se neděje. Vypnul jsem ty dva řádky vlastně, udělal jsem z nich komentář místo programu pro počítač. A nebo, když bych chtěl vypnout ještě víc řádků, tak by byla blbost na každý z nich psát ten křížek, takže já můžu prostě na začátku a na konci si je takhle dočasně vypnout. Jo, a vypnul jsem ty dva řádky mezi těmi troj úvozovkami. Když to teď pustím, tak opět to nic nevypíše, protože jsem vypnul tu část. Tak, a co mě napadá ještě, jsou ty funkce. Tak jak je ten integer třeba, tak jako je print, tomu se říká funkce, těm příkazům, které mají v závorce něco za sebou, tak to je vlastně funkce, která má parametr a vrací nějakou hodnotu. Print nevrací nic, ten vlastně jenom vypisuje, ten něco dělá, ale nic z něho nevrací. Můžu zkusit třeba, když to smažu, když bych chtěl vypsat, co vypisuje print, tak bych vlastně napsal print a nechal bych ho vypsat nějaký print, jo, print něco. Tady bude print 100 třeba, abych nemusel tam psát ty závorky, takhle. Tak vlastně já říkám vytiskni 100 a pokud ta funkce print něco vrací, tak to vytiskni tady tím printem, jo, takhle jsem to zákeřně zřetězl za sebe. Ale nemělo by to vypsat nic jiného než tu stovku, si myslím. Aha, nul. Nul je pojem pro nic. Tím říkám, že ten print nevrací nic. Jo, to je takzvaná nulová hodnota. Není to nulová hodnota. Je rozdíl mezi nulou a nul. Jo, kdyby ten print vracel nulu jako číslo, tak by se vypsala nula skutečná. Ale on nevrací prostě nic. Nul je nic. Nul taky vlastně funguje potom tak, že když proměnou jenom oznámím, že existuje takhle, jo, a pak dám print pokus, tak jelikož jsem do toho pokusu nic nepřiřadil nikde, jo, tak by to mělo vypsat 0, protože pokus obsahuje nic. Takže když teď to pustíme, jo, 0. Je to speciální hodnota, která není ani 0, ani nic, prostě je to nic. Tak, no a ty proměny, jakmile je mám jednou takhle oznámené, že existují, takhle jsem ji uvedl do existence, ale zatím je prázdná, tak já pak dál už můžu pracovat s tím, že třeba pokus se rovná 10. Když to teďka pustíme, jo, tak se vypíše 10. V tomhle řádku je pokus ještě prázdný, ještě je nil, nul, čte se to nil, a v tomhle řádku už je ovšem 10 a tady tím pádem vypíšu těch 10, protože tady v této chvíli už obsahuje 10. No a to jsou potom ty funkce. Teďka uděláme, jak bychom to udělali. Tady dáme jenom ten pas, aby jsme v té funkci ready něco měli. A ukážeme si,
jaká je hlubší logika za tou funkcí. My si ty funkce můžeme vytvářet, kromě těch předdefinovaných, jako je print, sinus, kosinus a miliony dalších, které jsou v Godotovi, tak my si můžeme psát vlastní funkce. Například teda vymyslím si funkce, moje funkce. Myslím, že musí mít potom prázdné závorky za sebou a dvojtečku, že to je vlastně to její uvození. A zase odsazeně v ní bude, co má ta funkce dělat. A já můžu říct, ta funkce dělá, může dělat prostě věci, může třeba něco napsat. Jo. Ahoj. A taky nazdar třeba vypíše. Budeš řvát? Neměl by, ne? Dobrý. No a já teďka můžu tu funkci takzvaně zavolat. Já tady můžu napsat moje. Ne, jak je to podtržítko. Moje mi předbídne takhle. Jo. A ukážem si to ještě, když tady teďka to moje funkce zruším. Dám tu jenom pas. Tak vlastně to jsme si říkali v Godotových videích, že ta funkce ready se vykoná vždycky jednou při prvotním spuštění toho všeho. Tady vlastně ta funkce je prázdná, obsahuje jenom pas, co znamená prostě neudělej nic. Takže když to teďka pustíme, tak se vykoná ta funkce ready, jo, což je nic. Nic se nám tu nevypíše. To, že tady je zatím, to pokračuje nějakou funkcí, to nic neznamená, protože my po spuštění vykonáme jenom to ready. A tohle už je něco jiného. To už je odsazené zase zpátky, to začíná nová funkce. Jejíž obsahem je vytisknout ahoj a nazdar, ale ta se nevykoná, dokud ji takzvaně nezavoláme, to znamená, použijem to jméno někde. Takže když tu teďka místo toho pas dám to, já jsem si tam skopíroval něco jiného, to moje funkce, jenom tak, prostě tím jménem ji zavoláme, tak ji volám a provede se to, co v ní je, to znamená, provede se print ahoj, print nazdar. Jo, takže já to můžu pak třeba udělat tak, teď to zkombinujeme ty znalosti a uděláme tady smyčku. To počítadlo zase použijem, i když ho nepoužijem. In range dáme 6, aby to proběhlo 5krát. Tohle odsadíme, aby to patřilo toho počítadla. Tak teď se, jo, a musí být zase dvojtečka. Tak teď se vlastně 5krát provede ta moje funkce. To znamená 5krát se napíše ahoj nazdar, ahoj nazdar. Jo, tady to proběhlo. Takže to se hodí k tomu, že já si pod tu funkci můžu schovat něco relativně složitého a nemusím to opakovaně vypisovat, ale můžu se na to pak odkázat na nějaký složitý postup jednoduše už jenom tím jménem. Takže já tady můžu třeba mít funkci hoď granát, která ve skutečnosti dělá milion věcí, vypočítává granáty, dráhu granátu, zobrazuje ho a tak dále. Ale v nějakém hlavním programu budu mít jenom hoď granát a bude to přehlednější. Když ten program pak budu číst, tak nemusím studovat tady tu celou složitou rozbalenou věc, kterou bych tady musel napsat. Jo? Kdyby to bylo, teď je to celkem jednoduché, jen dvouřádkové, takže já vlastně to též můžu udělat i tak, že tady prostě nacpu. Nebudu volat to moje funkce, ale takhle to udělám, jo, a je to vlastně to samé. Ale kdyby ta moje funkce byla dlouhá a měla 100 řádků, tak já bych tady musel obsat těch 100 řádků vypsat, jo, a ztratil bych přehled, kde jsem, co jsem. Takže já si celou tu složitou funkčnost nahradím jenom nějakým názvem, pod kterým si pamatuju, že je ta složitá funkčnost, ale nezajímají mě detaily většinou. Tam mám ji tam jenom uvedenou a když by mě zajímaly detaily, tak se podívám k té funkci, co vlastně dělá. A další věc je, že ta funkce může mít parametry. Takže já tady si můžu zadat, pojmenovat si to opět libovolně, protože to je zase proměna. A já můžu udělat funkci třeba, která sčítá dvě čísla. Řeknu, ta funkce bude mít parametr vstup 1 a vstup 2. A obsahem té funkce bude, například si pomůžu další proměnou, řeknu var výsledek. Jo, proměnou výsledek si založím a ta se bude rovnat vstup 1 plus vstup
plus vstup není tu, jak to, aha, já to mám blbě, proto to mi to dobře nabízelo, tak vstup 2. A aby ta funkce ten výsledek vrátila tomu někomu, kdo ji volá, tak tady musíme dát, myslím, že je return, jo, return a co vrátit, proměnou výsledek. Tak, jo, a teďka můžu udělat to, že když zase, když to všechno smažu, tak se neudělá nic, protože, jak říkám, ta funkce není nějak volaná, je tu jenom takzvaně deklar, jo, tady musí být nějaký ten pas zase, aby tahle funkce nebyla prázdná, tahle. Jo, tady vlastně definuju funkci, která se jmenuje ready, a ta bude něco dělat. A mám zajištěno, Godot ví, že má zavolat funkci ready při inicializaci toho nodu. Takže vlastně takhle já se dostanu k lízu, že donutím Godota mi něco spustit, co jsem si tu napsal, tím, že to vlastně vytvořím jako funkci ready. A Godot zkouší volat funkci ready vždycky, a když mi něco je, tak vlastně se vykoná to, co jsem tam do ní napsal. Teď žádnou funkci nevolám, ta moje funkce není tu, je tu jenom definovaná a není zavolaná, takže když teď to, tak to bude prázdné, nic se neděje, nic se nevypsalo, hotovo. Ale já ji teda můžu zavolat. Když ji zavolám bez parametru, tak jak předtím, s prázdnýma závorkama, tak mě podle mě seřve už rovnou příliš málo argumentů pro moje funkce, pro volání moje funkce, očekávány alespoň dva. Takže já tady musím dva parametry, žádám tu třeba 5 a 7. A když to pustím, tak se nic nestane, protože sice jsem to sečetl, ale nijak jsem to nepoužil, ten výsledek. Já musím dát samozřejmě print, aby se mi vypsalo to, co vrací ta moje funkce. A ona vrací, jo, obsah proměnné výsledek, a ta se rovná vstup 1 plus vstup 2, což jsou to, co jsem zadal. Takže vlastně teď říkám, vytiskni výsledek moje funkce 5,7, což znamená, že se zavolá moje funkce, kde vstup 1 se nastaví na 5 a vstup 2 se nastaví na 7. Takže se sečte 5 a 7, vrátí to výsledek, který ten print vypíše. Uf. Takže by to mělo vypsat kolik? 13, že jo? Ne, 12, jasně. Jo? Takže takhle si můžu vytvářet funkce, oni můžou mít vstupy. A další frajeřina je, a k tomu se podíváme, protože to si nepamatuju z hlavy, když se podíváme na web Godot Engine klasicky do jeho dokumentace, tak tady hned na začátku ještě v podstatě tutoriálu v sekci scripting je taková dost užitečná, když pak programujete v Godotu, tak tady je celkem na tomhle úzkém, teda krátkém celkem programku jsou ukázané spousta věcí, které se tam, jak se to píše vlastně, jak se to, kde má být dvojtečka, kde mají být čárky a tak dále, jsou tu ukázány různé příklady. Tady je ukázka té funkce, akorát tady to zrovna není. Jo, je tu ukázka těch podmínek, jak se píšou if, elif, else, je tu smyčka ukázaná, jsou tu pak ještě další věci, že ta funkce musí mít return, že má parametr 1, parametr 2, například těch parametrů může být x oddělených čárkama a tak. Ale budou tady ty funkce rozebrané. My můžeme říct, že dictionary, jo, spoustu věcí samozřejmě vynecháváme, tady to je a nás zajímá ta vrací a void, to tu asi nebude. My můžeme říct, myslím si, že takhle to půjde. Moje funkce se rovná 0 a vstup 2 se rovná 0. Sežere to? Jo, sežere. OK. Ale uděláme to zatím jinak. Dáme třeba vstup 1 se rovná 4 a vstup 2 se rovná 5. A tímhle říkáme, když to takhle zapíšeme, nenecháme tam jenom ty proměny, ale rovnou jim přiřadíme hodnoty. Tomu se říká hlavička funkce v tom řádku prvním, který tu funkci nějak jakoby definuje. Tak říkáme, že pokud žádné parametry nezadáme, tak tam chceme dosadit tady ty natvrdo zadané. Takže když já to zavolám s tou pětkou a sedmičkou, tak se korektně pětka vloží do vstup 1, sedmička vloží do vstup 2, vypočítá se výsledek, vrátí se výsledek, takže to bude opět těch 12. Jo, funguje. Ale když tam nic nezadám, tak se použije vlastně to, co je tu zadáno, takže by to mělo vypsat 9, sečíst čtverku a pětku tentokrát, protože nebylo nic zadáno. 9.
A předpokládám, že taky můžu zadat třeba jenom jedno číslo a tím se chápe to první a mohlo by to fungovat, takže když zadáme třeba 11 snad, tak by to mohlo být 11 plus 5. Jo, 16, jo. Nevím, možná by šlo, jo, asi by šlo zadat, že chci jenom to druhé číslo zadat. Vlastně první jsem nezadal a čárka 11, ne, tak to už z toho už je zmaten. OK, ale můžu nezadat, když tam zadám to 0. 0 říkám vlastně nic, takže jsem nezadal nic, zadal jsem nic a 11. Takže do vstupu 1 se vloží nic, což znamená, že se do něj vloží ta čtverka, protože ta platí tehdy, když se vloží nic, a do toho druhého vstupu se vloží těch 11. Takže teď bych měl sčítat 4 a 11, tedy 15. A ne, to už je na něho asi moc. Jo, on to vzal prostě, že se do té vstup 1 vložilo to nic, přece jenom. Jo, takže to už ne, to už jsem překombinoval asi. A možná bude na to nějaká finta, jak tohle udělat, ale OK. A kromě toho můžu dělat i opačně, že vstup 1 se rovná 0, jo, a vstup 2 se rovná 0. A to je ale vlastně, jo, to můžu, tím jsem zařídil, že mě to hned neseřve, když to volám prázdné, protože když tu dám jenom, když tu dám to vstup 1, vstup 2 a použiju moje funkce prázdná, tak hned vidíte, už je to červeně a je to zase to příliš málo argumentů pro moje funkce očekávány aspoň 2. Protože to takhle mám, ale když dovolím, že ta hodnota může být 0, tady tímhletím zápisem, tak si pak můžu dovolit to zadat bez parametrů, jo, a už to není chyba rovnou, ale stejně to teď bude chyba, protože vlastně 0 plus, no i když 0 plus 0 se rovná 0 asi pravděpodobně, i když nevím, jestli jde sčítat nic s ničím. Myslím si, že to taky zařve, že nic se nedá sčítat, jo. Jo, nil and nil a operátor plus, zase invalidní funkce. Jo, ale aspoň mě to neseřvalo hned, okamžitě, jak mě to seřve přímo, ještě než to spustím, mě to seřve do červena, protože on rozeznal, jo, že vyžaduju vstup 1 a vstup 2. Navíc to můžu teda přepsat úsporněji, že můžu dát rovnou, nemusím si to ukládat do nějaké mezi proměnné jako výsledek, ale já můžu rovnou říct, jo, vrať vstup 1 plus vstup 2. No, to je to samé vlastně. Nepotřeboval jsem tam tu proměnnou výsledek k tomu ještě úspornější zápis. Uf, takže to by asi bylo takové stručné, jestli to někoho pomůže a pobaví. Velmi stručné, nepovažujte se za programátory po tomhle videu, ale snad to trochu pomůže, aspoň nějaké základy. Takže díky za pozornost, uvidíme se u dalšího Godota snad.